Takže čau, v tomhle videu vám ukážu nejčastější chyby při cvičení a posilování rotátoru ramene, ramenní opletence. Nejčastější chybou je nesprávný odpor nebo nesprávně použitý prvek. V tomhle případě nebudu používat expandery. Často vidím, že lidi používají takhle jednoručí, což je nesmysl. Jo? Tílo neposílíte vůbec nic, to nepoužívejte, to je na hovno. Jo, ten odpor musí být buď to gravitace, nebo právě odporová guma. Chyba je, že dáte třeba velký odpor, pak to táháte úplně něčím jiným, než chcete. Jo, v tomhle případě už to přebírá svoje ramenné spletení, včetně třeba zádového svalstva. Jo, tohle prostě nemá nic moc společného. Takže menší odpor, klidně blíž k tomu loket k tělu, jo, zase by neměl takhle tašit dopředu, aby se to táhlo něčím jiným. Prostě v té správné vysvětrované poloze, jako při všech cvicích, a jdete krásně nad tím rotátorem. Celkem dobrá pomůcka je dát si sem pod sebe nějaký ručník, nebo třeba kotouč, který bude loketem přidržovat vlastně mezi tělem a tím loketním kloubem. A jdete takhle krásně plynulej pohyb. Ono opravdu bohatě stačí menší odpor, tenhle je i na mě možná celkem dost těžký. Jo. Tohle opět jeden z našich cviků, který využívám ve své rozcvičce, vlastně skoro před každým tréninkem. Je to důležitý a je to jedna z věcí, která mi pomohla spravit to zraněný rameno. Jo, takže tenhle cvik, easy. Často je chybou, že to taháte třeba zápěstím. V mém případě to není na škodu, protože mám přetížené spíš flexory takhle prostě z false gripu a ze spírání. Takže pokud posilím tu laterální stranu předloktí, tak to bude jedině dobře. Takže pokud se vám trošku takhle vytočí ruka, v mém případě jedině dobře. Jinak samozřejmě by to mělo být pěkně vedný lajně, držet všechno pevně, jako že jde tlaky. Takže to je asi všechno. Můžu zatočit ještě z druhé strany teda, jenom ať to vidí ze všech stran, jak to vypadá. A i ze zadu třeba, jo, ať vidí polohu lopatek. Jo. To v pohodě? Tohle. Vždycky lopatky dolů a od sebe. To je hlavní pravidlo, lopatky dolů a od sebe. Vždycky. Tělně, že to celkem pálí jako prase. A fakt mi pálí celý rameno. Pecka.